Třetí rok války je ve znamení ofenzív, které sežerou milion vojáků a nic nevyřeší. Ofenzíva Němců začala v únoru a směřovala na pevnost Verdun. Boje byly úporné, rozhodnutí však nepřinesly. Ještě v průběhu těchto bojů podnikly mocnosti dohody dvě velké ofenzívy. Na východě a na západě. Na západě to byla anglo-francouzská ofenzíva na řece Somme. Nejkrvavější bitva v dějinách první světové války, v níž použili Angličané poprvé tanky. Na obou stranách v ní padlo více než 1 300 000 vojáků. Přitom se fronta prakticky nepohnula z místa. Úspěšnější byla letní Brusilovova ofenzíva. Ruská armáda postoupila místy až o 150 kilometrů. Pak se však fronta roztáhla do šířky a zastavila. I zde se potkala s českými vojáky. Dopis poslední. Miláčku můj, srdečně tě možná již naposled v tomto dopise pozdravuji. Když dopis tento budeš čistí, nebudem nejiš více. Zažil jsem toho již dosti. To si nemůže, kdo to nezažil, vůbec představit. Kde jest páté přikázání Boží, nezabiješ. Dneska se na nějž nehledí a lidi ženou se jako ovečky proti sobě a vraždí jeden druhého. Pro ty, kteří dneska jsou v zátiší a kteří své kapsy naplní miliony, pro ty může válka trvat dlouhá léta. Ale ti by se měli postavit do deště koulí, aby nevysávali chudý lid, který ještě musí prvně se trápit a krev prolít. Tak jest mě divné, že se může Bůh, v kterého dosud věřím, na toto vraždění, které se za nynější války děje, dívat. Asi bychom těžko poznali, jestli tento poslední dopis své manželce píše muž, který umírá po zranění, nebo se rozhodl spáchat sebevraždu, anebo má před sebou útok, ve kterém může přijít o život, ale v něm cítit zmar a zkázu, takovou, se kterou se museli vyrovnávat naši vojáci na všech bojištích, bez ohledu na to, proti komu zrovna bojovali. Jedna smrt je kapka v moři. Někdy však po ní zůstane podivuhodné svědectví, relikvie, která vypovídá naléhavěji než množství popsaných stránek. Smrt je kapka v moři. Milion smrtí však vytváří mocný proud, který dokáže zbortit zdánlivě věčné říše. Zatím na pohled vše vypadá jako dřív. Mocnářovi narozeniny jsou obřadně slaveny za jásotu a mávání praporků. Ale chlapce, ledva odrostlé, čekají už jiné tance. Tance, které mnozí z nich nedotančí. Moloch války už tou dobou požírá vojáky po 100 000. A přiváděni jsou mu noví a noví. Od chlapců 18letých až po generaci jejich otců. Ztráty. To je tak třetina vojáků. Přes třetinu. Někde k polovině. Ta válka přišla vlastně s novou technikou. A ta technika má za následek i to, že ty oběti jsou tak děsivé. I ve vinařské vesnici na jihu Moravy sahá už válka pro obě generace mužů. Nevynechá ani rodinu Seďových. Pán Franíček Seďa byl můj stařeček neboli dědeček. Neměl to vůbec jednoduché, protože mu se s manželkou narodilo 6 dětí. První 3 zemřeli hneď při narození a ty další 3 teda zůstali a v té době první světové války teda žili. Nejstarší byl Petr a pak byly ještě 2 dcerky, Aneška a Františka. A ta Františka, to je moje maminka. A přišla světová válka a Petr nejstarší, 21 roků, narukoval. On se ještě rozloučil teda s rodiči. Mnoho si z toho nedělejte, my pojedeme o mašlení a veselí. Těžko jste mě mátima,
zachovala, vojna se mě ujela. A na tom ruským zbytově, ten je místečko pro mě. Hrouba stojí u dveří, ten je místo vyměří. Bylo mu 21 roků, když padl na té frontě. Ráno před bitvou se chtěl tak rozhlídnout po krajině, vyhlídl ze zákopu a na protější straně, v tom nepřátelském zákopu, to též udělal nějaký ruský voják, že měl flintu a po Petrovi střelil. Trefil ho do hlavy a Petr byl okamžitě mrtvý. A to by mě taky zajímalo, kde to bylo, ale to se nikdy nedovíme, že? Bylo to v ruské zemi, no. No a tak vlastně z hospodářství ubyly jedny mužské ruce, no a hned na to, asi za půl roku, povolali stařička na tu vojnu. Narukoval do rakouských Tyrol, kde byl členem patroly, která strážila ty strategické vojenské objekty, mosty, železnice a podobně. No a tak, protože odešel a zůstali doma už jenom ty ženské ruce, že jeho manželka a dvě dcerky, Anežce, to bylo 20, a Františce, to byla ta moje maminka, to bylo 17. Tak stařeček vlastně to hospodářství vedl na dálku z těch rakouských Tyrol. To je právě fantastické, to je malá historie, že tady ty karetky a tady ty dopisy. No. On jim radil, předávali mi zkušenosti na dálku. A on psal tak láskyplně, když to čtete, kromě toho, že vždycky křesťansky pozdravil, tak on psal, miláčku Františko, moje drahá dceruško Aneško. Nebo psal, Františko můj zpravodaj, protože ta mladší zřejmě víc psala, a Aneško můj nejmladší hospodáři. Milá Františko, odepiš, co jsi pracovala, když mlátili jste parním strojem. Škoda, že já nebyl jsem přítomen. Vy zajisté jste s našema kravama stroj domů dopraviti nemohli. Včera a dnes jsem zorala čtvrtku od Vejhonu až po hraničky Bořecký. Někdy mě ty krávy poslouchají až radost, ale někdy to není k vydržení. Co já někdy zkusím, když dělám vaši práci, to si můžete pomyslet. Válka mění postavení žen, především sociálně. Ona je donutí zabývat se činnostmi, které byly včera ještě vyhrazeny otcům rodin nebo mužům. Na vesnici se ženy stávají i hospodářkami. To znamená, vedou hospodářství. Oni tam dřeli. Ale řekl bych, tu strukturu, skladbu, výnosy, výsledky, to bylo na mužských. Teď to bylo na ženách. Děvčata napřed na to nebyly zvyklé, museli se to naučit, že s ním pracovat. A stařeček jim radil, kdy mají zaset a co mají zaset a jak zorat, a píšou. Musíte brzo zaset, abyste sklidili, aby úroda byla dobrá, abyste vy robátka moje bídu neměli. Jo? Prostě tak krásně píše. A nebo snaží se všechno tak ladit optimisticky. Třeba se podepisuje váš tatínek, stará vojna, nebo vousatý tatínek František. Prostě tak milé, krásně. Dnes jsme od vás dostali 4 pohlednice a 4 feldpostky. Nám toho Počta nosí nejvíce. Vždy se tak směje a dává nám náručí karet. Přijeď někdy za mnou se podívat. Půjdem spolu na patrolu. Poneseš mě flintu a patrony, já budu jen kouřit. A co, kráva ještě stůně? A jak jalovička, roste? Zatímco v té korespondenci to ladí spíš tak optimisticky. Já jsem si říkala, že on nechce ještě přidělávat tým dcerkám starosti, ale v tom deníku potom už si otvírá srdce. Tam už to popisuje, ty drastické zážitky, když se ti vojáci vraceli z bitvy. On to viděl přímo, že jak jsou strhaní, očích zoufalost, a že pobytí plní od krve, třeba bez ruky, chromí. A nebo tam popisuje, jak to civilní obyvatelstvo trpělo, že tam, kde se přehnala válka, když to byla teda ta nepřátelská, že, země, tak ti vojáci prostě všechno obyvatelstvo pobyli bez rozdílu. Německý národ že prý je vzdělanější než národ slovanský.
ale dnes ve světové válce se ukázala německá vzdělanost tím, jak mě jeden desátník vypravoval. Sám byl přítomen s německým oddílem přepadnuvším v jednom italském domku spící italské vojíny i s italskými obyvateli. Obyvatelům jsoucím beze zbraně a nemohl se brániti. Všem bez rozdílu a milosrdenství podřezali nožema krky, jak řezník telatům. Člověk se bojí zase jen člověka. Není mstivějšího tvora na člověka. Jen skrze mstivo se musí jeden druhého bát. Proč utíká každé zvíře před člověkem? Proč utíká každý pták před člověkem? Protože člověk je strach. Jo, to byl jeho úvah. 20. března jel opět jeden transport vojska do fronty. Ve vlaku i ven z vlaku vyčnívali rozličných barev práporečky. Jeli mladíci, takřka ještě dítky, i starší mužové. Vše bylo nadšeno, mnoho jich zpívalo. Někteří smutně hleděli z vagónu ven. Ubožáci, kteří zpívali, ani netuší, že za pár hodin, neb málo dní, jich bude krýti země. Hleděl jsem s tesknotou za odjíždějícím vlakem, až zajel úplně. Možná, že právě v jednom z oněch válečných transportů jel i 18-letý mladíček František Dobijáš. Právě tudy totiž vedla jeho cesta na jižní frontu. Otec měl takové fotoalbum, kde byly uloženy ty pohlednice z Rakouska. A my s bratrem, který byl rok starší, jsme si je s oblibou prohlíželi. V roce 1916 jako 18-letý byl odveden a ty své zážitky z toho více jak dvouletého pobytu ve válce si zaznamenával a zapisoval a výsledkem těch jeho poznámek je tato kniha, protože byl vyučený strojní zámečník a oni ty řemeslníky dávali k takovým zbraním, kde je potřeba jakousi mechanickou zručnost a i určitou odbornost. Takže on sloužil u dělostřelců. Do pole. Co se skrývá za tím slovem? V mlhavých představách viděl jsem před očima mapu Evropy. A na ní krvavými čarami vyznačeny fronty, kde se zbytečně prolévala krev. Ruské Polsko, Halič, Bukovina na frontě ruské, Srbsko, Albánie, italská fronta od Monfalcone u Terstu až ke švýcarské hranici, nebo konečně Francie, Belgie. Kolik možností znamenalo jediné slovo? Do pole. Tou dělostřeleckou jednotkou prodělal vlastně po krátkém výcviku první nasazení na frontě. Na italské frontě u okolí Terstu. Krajina poblíž fronty ve dne zdánlivě lidu prázdná s příchodem noci ožívá. Po všech přístupových cestách plíží se za noci k frontě dlouhé kolony různých vozidel. Náklad směrem k frontě jsou životní potřeby pro frontu a jako nutné zlo i munice a smrtonosné střely všech kalibrů. Výměnou za tento náklad naložím většinou těžce raněné ubožáky z polních obvazišť. Smutné karavany bolesti, nářků a mnohdy smrti. Nejsmutnější jevy však bývají, když bdělé reflektory světlometů nepřítele spozorují na mnohdy špatně maskovaných cestách tyto pohyby. Hledají tak dlouho, až najdou a osvětlí dělostřelectvu nešťastný cíl. Pak tato jízda mění se v hotové peklo a stává se karavanou smrti. Ozýval se křik, nářek a sténání těch raněných a umírajících. A on nezakrytě píše v těch pamětech, že v té situaci se opravdu poprvé rozbrečel. Chtěl jsem, aby mě nikdo neviděl. V tom se však za mnou ozvaly kroky. Ohlédnu se
a spatřil jsem tatíka s dobrosrdečným pohledem, jak jsem poznal jeden z těch bodrých moraváků od naší baterie. Když jsem zvedl hlavu, spozoroval hned, co se se mnou děje, přestože jsem se snažil ukrýt stopy slz. Došel ke mně, vzal mě za ruku a dobrácky slováckým dialektem mě pravil. Hochu, hochu, za to se nestyď. Já jsem staré chlapisko a jak si vzpomenu na domov, na ženu a 6 dětí, zapláču si častěji. Společné utrpení z bojů na frontě vytváří přátelství mezi starými vojáky, muži, kteří mají velkou část života za sebou, a branci, mladými hochy, kteří narukovali ve svých 18 letech, kteří odpustili školní škamny a najednou jsou v tom největším běsnění. Jedním i druhým tohle spojenectví nahrazuje rodiny. Rodiny od nich jsou odloučeni a po kterých se jim stýská. Relikvie po mrtvém vojákovi, se kterou jsme se setkali už na začátku. Rodina Dostálů žije v Moravském Břestu po generace. Právě oni uchovávají prostřelenou tobolku, památku na prastrýce Ludvíka. Dostál Ludvík, rolnický syn z Břestu, Moravěnka. Zde jsou zaznačeny dny mého života, co jsem se v nich prodělal, když jsem vkročil na ruské bojiště. 3 bratři byli. Můj pchán se jmenoval Alois, jeho děda se jmenoval Augustin a ten, co zemřel, je Ludvík. V červnu 1916 zapisuje si Ludvík děsivé zážitky z haličské fronty. Začali jsme útočit kupředu do Rokle, ale granáty na nás padaly, až z toho byla tma. Ve zmatku jsem do toho prchal. Jen jsme si oddechli a zase kupředu do vršku. Začali do nás pražit šrapnely, již jsem myslel, že nevyváznu. Dostal jsem kuličkou jako slepičí vejce do prsou, ale z boží ochrany mě neprorazila, jen udělala modřinu. Útěchu a klid přinášejí jen občasné zprávy z domova. Pozdrav z Moravěnky, bratře. Pomalu se zase schyluje k zimě, trnky již lidé trhají. Teď připravujeme na setí a pomalu se budeme chystat na řepu. Počasí je dosti obstojné, ale více deštivé. Máme dát pro vojsko bíčka. V pondělí jej povedeme do Kroměříže na nádraží. Již i zde začínají brát dobytek. Každých 14 dnů 10 kusů. Teď má být kusů 15. Obilí je letos málo, tak nevím, jak dlouho vydrží. Tak do Vánoc. Někdy bokem se uvaří šálek brambor a není do nich žádná mastnota. Suché se také snědí, poněvadž bychom snědli vlka. Též se mi stýská po těch hanáckých buchtách. Ale doufám, že snad již brzy dá pán Bůh a najím se jich do sytosti. Odpoledne ve 2 hodiny si jeden kopal brambory a dostal kuličku skrz ruku. Takže oni asi, jak byli někde v tým poli, tak si pomáhali prostě, že kradli to jídlo z pola, no, protože asi jim nic ničeho nezbývalo, že si měli hlad. Tady třeba, kde si sem dostali, ráno jsme dostali bílou kávu. No, to je pro chlapa na celý den? To není jídlo. Zázemí by to mělo živit, ale neuživilo. Vojáci se museli často živit sami. Dá se říct, že obecně ale téměř všude se trén spožďoval. Ta výživa byla skromná a vojáci se museli postarat často sami. Již zase přichází chladné počasí a to nám nedělá dobře. Ty štolunky, co jsme v nich byli, jsme již museli opustit. Jdeme vystřídat 28. regiment, ležící před městem Stanislav. Již jsou rozbiti tak, že tam zase jdeme my. Když tento dopis dostanete, možná, že bude den mých i přikrylových narozenin, které 9. září oslavíme. Oba přátelé skutečně oslavili společné narozeniny. O pouhé 3 týdny později však píše kamarád Ludvíkovu bratrovi smutnou zprávu. Ač nerad, ale musím ti sdělit zprávu o tvém bratrovi Ludvíkovi. Je již mezi těma,
kteří necítí žádné bolesti a žádné trápení. Na svatého Václava o 8:30 večer padnul. Pracoval se na štelunkách, když nešťastnou náhodou přilítla nepřátelská kulička, zasáhla mu přes kapsu, přes dopisy, pravou stranu hrudi a přes srdce. Dlouho se netrápil. Ani 10 minut to netrvalo a bylo po něm. Kopali nějaký zákopy nebo něco a on jak se narovnal, tak nějaká zbloudila kulka nějakého střelovače, tak ho přesně, on to měl na tady, že? Na prsou. To je ten, ta náprsní taška z jeho korespondenci, kterou dostával na vojnu, ten Ludvík. Jo, tady máte takový, dívejte. To je všecko, protože to měl. Všecko tady, na této straně, že? A jak ta kulka letěla, tak on se trefil přímo do srdce. Přes tu tašku. Tak jak to vám ukazuju, tak to v té náprsní tašce bylo, když ho prostřelili. A to všecko jde na ten Feldpost jakýsi 60. Oni to měli očíslovaný, že, ti vojáci. Ten jeho spolubojovník nějaké přikryl ze Skaštic, byl vedle něho, když ho zastřelili a on to všecko vzal, vrátil se z vojny dom a donesl to sem bratrovi jeho vlastně, tému Augustinovi. Pochován je za Stanislaví u dvoru u městečka Kaluš. Bude mít kříž dřevěný i s nápisem. Existuje dnes ještě Ludvíkův hrob? Dochovala se jen fotografie s křížem a jeho iniciálami. Ve stejný den, kdy v Haliči padl Ludvík Dostál, píše František Seďa domů Františce. Ořechy srážejte dobře. Nějakého kluka šikovného si najměte. Víš, ořechy jsou dobré a drahé a nechají se dlouho udržet. Přijde-li baba, ukažte jí dveře. A jablka také neprodávejte. Já chci, abyste vy, robátka, bídu neměli. S pozdravem a vzpomínkou, voják tatínek. Není tomu dávno, na datum už si nepamatuji. Sněhová lavina se utrhla a strhla sebou z našich zákopů mnoho vojínů přímo do zákopů italských. Italové, vydané štěstí z naší strany, uchopili kvéry a bez milosrdenství všechny naše vojáky, válící se ve sněhu, postříleli jako nějakou zvěř. Potom se jednou stalo, že ta Aneška, ta starší 20-letá, měla nějakou nehodu. To mi maminka taky vyprávěla. Nějaký přirazil vůz a ona měla něco se zádama. Ale ona to tatínkovi nenapsala, aby jim nepřidávala starosti. Ale tatínek se to dozvěděl, protože zase nějaký ten anoním mu přišel na tu vojnu. 20. tento měsíc mě došla karta od neznámého pisatele z Pavlovic, že Aneška je nemocná, že ji vůz přirazil ku vratům, jak uhlí vezla. Františko, odepiš brzy, co je na tom pravdy, abych se zbytečně nestrachoval. Nic nezatajujte. No a tak stařeček se strašně zlobí a píše, že až domů přijedu, Aneška dostane pořádný výprask. Předně za neopatrnost a za druhé, že mě tu nehodu nezdělala sama. Že mě ji musel sdělit někdo jiný. Nezažil jsem ještě nikdy v životě takové hrozné noci jako dne 21. listopadu 1916. Ve dne hrozně celý den sněžilo, až pak večer se teprve rozpoutala pravá vichrová bouře. Hrozná tma. Sníh se sypal jak z pytle, blesk na blesk. Jeden blesk ještě nevyhasl, už vyšleh blesk jiný, hromová rána za ránou. Všechno stavení se třáslo. Domníval jsem se, že snad nastal soudný den. Ten den a noc sjížděly laviny jedna za druhou s hrozným hukotem a praskotem. Toho dne zemřel František Josef I., nejdéle vládnoucí císař rakouský. Smrt císaře se nedotkla širších českých vrstev.
tak, aby zasáhla srdce a mysl. Také z toho důvodu, že to byl starý člověk. A starý člověk musí umřít. Takže ta smrt byla taková přirozená. Dokonce někteří vlastně, když jim noviny sdělili, kolik císaři bylo, tak se divili. Říš rakouská nepomine, sláva vlasti císaři. Tak se zpívá. Říš rakouská nepomine. To je pravda. Ale císařové pominou všichni. 21. listopadu 1916. Peníze za řepu už jsme dostali. 348 korun. Když budete dávat řepu do jámy na futro, tak ji plně nezahazujte. Nechte vrch otevřený, tak jak jste to viděli, když já jsem to dělával. Až vykrmíte krky, tož začněte krmit hned řepu. Ta ráda hníje. Dostali jsme od vás ten dopis o válečné půjčce. Sděluji vám, že mamince přišel rozkaz půjčit 1000 korun. Peníze ty jsme půjčili. Budou nové peníze s hlavou jeho veličenstva císaře Karla. Karel byl nepochybně politikem, reálně uvažujícím, když byl mladý a neměl žádné velké zkušenosti. A jeho touha po míru byla upřímná. To nebylo jenom taktické. On opravdu věděl, že říše a lidé v ní jsou zdecimováni. Proto by rád z té války vlastně vycouval. Karel, v něhož zbídačené národy Rakousko-Uherska vkládají poslední naděje, se odhodlá zahájit tajná vyjednávání s Francií. Žádá mír, nabízí kompromisy. Ale nejenom němečtí, ale i západní generálové chtějí pokračovat ve válce. Touží po konečném a úplném vítězství. Císařův pokus žalostně ztroskotá. Zdá se, že krvavý mlýn války už nedokáže zastavit nikdo, a nic. Tolik slz, tolik proseb, modlení, osmilování ještě nikdy nebylo prolito. Ani volání k Bohu o pomoc, jako za světové války. Tolik hříchu a kleteb také nikdy nebylo pácháno. Kdyby všechny moře světa svou vodu vylili na zem, kletby a krev by smíti nemohly. A pomoc a smilování odnikud. V 16. roce už je hlad i v Německu. V 16. roce je hlad tady, v Rakousku. Peče se chleba z toho, co bychom nikdy nejedli. I jiné potraviny se nahrazují. Je tady přídělový systém, který ovšem v Rakousku moc nefunguje. Máte nárok, ale nemáte jistotu. Před krámy s jídlem, ale třeba s uhlím a se dřevem a tak, se tvoří fronty. Fronty, které nejsou právě také klidné. Nezapomeňme, že všechny revoluce v Evropě do té doby začaly před frontami na chleba. Takže je neklidno. A protestuje se, proti hladu se protestuje a střílí se do těch protestujících. Takže v Prostějově zastřílí přes 20 lidí. V Plzni se střílí, na Kladně se střílí. A to jsou vlastně už hladové demonstrace. Včera zemřeli stařeček Melichar, sousedky otec. Tak zde mnoho ti lidé umírají jeden po druhém, za chvíli donde na nás. Od 26. února je zde přísná prohlídka vojskem, zásob obilí. V každém domě jsou dlouho a hledají všude po půdách. U nás ještě nebyli, ale čekáme je dnes, v sobotu. Nějaký čas už bylo teplo, mysleli jsme, že už budeme brzy set, ale dnes přišla nová zima, vítr se sněhem a mrzne jen to praští. Což o nás není, ale vám je tam zima. V měsíci březnu jel po dráze náš zeměpán císař Karel. Ten čas jsme měli těžkou službu, patroly se konaly jedna za druhou. Nespali jsme celou noc, museli jsme prohlížet každý koutek, každý mostek.
To bylo ještě pro nás dobře, že tak těžká služba netrvala dlouho. Velkým pánům může říci člověk cokoliv chce, jen pravdu říci nesmí. Tu si může jen mysliti a za myšlenku ještě žádný člověk trestán nebyl. Ale za projevenou pravdu byl trestán smrtí. Za ztracený domov drahý, za smutek otce a mý mámy, za ty, co se nevrátili do své rodné domoviny. Modlím se, Bože, vyslyš nás, vyslyš nás, vyslyš. Ale vraťme se k příběhu Ludvíka Dostála, který padl v zákopech Haličské fronty. Kde hledat místo jeho posledního odpočinku? Podle dochovaného dopisu ho pochovali u městečka Kaluš, nedaleko Stanislavy. Tady je ta Kaluš, tady je Stanislav, tak máme představu, že někde v tomto prostoru by to mohlo být. Jednu dobu jsme se zabývali myšlenkou, že bychom tam zajeli, ale když jsme se podívali na mapu a zjistili, že městečka jsou dneska velkoměsta, tak jsme to víceméně vzdali, protože jsme předpokládali, že to prostě překryla nová zástavba, že bychom tam prostě týden jezdili a nedobrali bychom se konce. Vojenské archivy nám vydali záznamy o Ludvíkově pohřbu. Uvádějí vojenský hřbitov Stanislavského okresu v Rybném. Stanislav se dneska jmenuje Ivano-Frankivsk na Ukrajině a je to poměrně velké město. A vesnička Rybno, co jsem hledal na dobových mapách, je vlastně nějakých 5 kilometrů od toho Stanislavova, teda dneska Ivano-Frankivsku. A to je, předpokládám, ono taky může být zrušený ten hřbitov, můžou být převezeni, ale konkrétně na Ukrajině taky tam může být nádraží na něm, to se taky už jako jsme párkrát no, viděli. Paneláky taky, no, jako tam, nebo je tam, jestli to bylo u civilního hřbitova, tak jsou tam prostě přepochovávány civilní hroby, přesto to naprosto běžně. S pomocí pátračů Sdružení Synnum Belli jsme se pokusili Ludvíkův hrob v oblasti dnešní západní Ukrajiny nalézt. Zákopy tehdejší rakouské frontové linie už dávno zakryl hustý porost. Tady někde na výšinách nad Stanislaví se na konci září 1916 zastavila fronta, až sem ustoupily rakousko-uherské jednotky. Někde v těchto místech při budování těchto zákopů byl nešťastnou náhodou zasažen jednou z nepřátelských střel i Ludvík Dostál. Vesnička Rybno je tak malá, že ji na některých mapách ani nenajdete. Mohla být před 100 lety na jejím hřbitově i vojenská část, do které se ukládali v bojích padlí rakouští vojáci? To nevypadá ani stejně, ani podobně. To je normální civilní hřbitov a ještě relativně nový. Ale on podle té fotky asi není na civilním vůbec, nebyl. 50 nejstarší jsem našel. 47 jsem viděl, ale starší ne. Místní muž, který se mezi námi z ničeho nic objevil, si zdejší válečný hřbitov ještě dobře pamatuje. On říkal, že tady bylo více než 100. Že vlastně byly řady vlastně švisem a poslední byla asi tady někde v těchto místech, takže v několika řadách za sebou, takže tady... To teprve nevědá, to když roky 30, no 40 to bylo vědno, že hroby bylo. No ještě před 40 lety bylo vidět, že tady byly vlastně jednotlivý ty hrobové místa, takže teďka jsme opravdu v místě, kde to stálo všechno.
A to je dělané vlastně ze zhora fotografie, sněto z vrchu. Tak. Cerkva taky stojala, to byla dřevěná stará cerkva. Komunisté zneštěli v 85. roce, už čas přebudovat za Gorbačova. Rozťanulo traktorem a chceme pobudovat v tom samém místě pobudovat cihlenou cerkvu. Takže tady vlastně byla původně starý dřevěný kostel, jo, který vlastně v době Gorbačova v 85. to komunisti strhli traktorem a to rozničili a na stejném místě vlastně oni v 90. postavili tuhle novou. Když jsme byli 300 roků, to je dřevěný kostel. Cerkva. Ano, 300 let vlastně byl tam ten starý. On se to pamatuje. Jako malý kluk si to pamatuje. To tady ještě bylo. No, že ještě před 40 lety tady byly vlastně jednotlivý hroby vidět v tomhle prostoru. Proto prý se tady taky nepohřbívá. Mm-hmm. Proto je to tady nechaný, že jsou tady vlastně rakouský vojáci. Aha, jo, takže to je tenhle hrob. Jo, no tak to je druhý zprava. Druhý zprava, možná, že to označení může být tadyhle. To pod tím. Podle mě tam není vidět to označení vůbec na té fotce. Jo, no tak to je druhý zprava. Pak si dovedu představit, že tenhle ten strom, tady je tenhle. Ten vypadá jako, že... Ten vypadá, že tady dlouho. Teoreticky, tenhle strom může být von. A v tom případě teda on leží tady. Kde mě aj sedělo líp, jako co se týká umístění toho? Asi někde tadyhle těhle místa. Místo Ludvíkova hrobu už dávno ztratilo rozeznatelné obrysy. Zbyla jen travnatá pláň. Někdy se ale stane zázrak. Na satelitním snímku se v nízkém raním slunci zjevil stín dávno už neexistujícího vojenského hřbitůvku. A furt se jim zdá na světě všetkým, že se musí rvat, válčit, bojovat. Jsme tady 5 minut dají z cesty, za chvíli jdem tam za bránu. No jo, no, takový je osud. Mladý František Dobijáš absolvoval na různých frontách válku až do konce. Mnohokrát byl raněn, několikrát vyznamenán. My jsme v otci viděli jakýsi vzor životních postojů, kdy se snažil prostě žít a přežít i v těch těžkých válečných podmínkách. Ale byl v tom rozpor, že byl teda na nesprávné straně. On bojoval za Rakousko, které teda mu rozhodně se nelíbilo a chtěli ho rozbít. Že jo? Tak jak se chovat ve válce na té straně, proti které měl řady výhrad. Stařeček se teda vrátil z té anabáze v červnu 1917 a dožil to už se svou rodinou šťastně. Hospodařil dál a no, o Petra oplakali, k tomu se nevraceli. O Petrovi se ani moc u nich nemluvilo, jak kdyby to bylo takové nějaké tabu. Ve 20. století se mluvilo o vzdělanosti národů, o civilizovaných státech. Nyní je nejlépe poznat a vidět, jaké jsou vzdělané národy. Bratr vraždí bratra. Jeden na druhého vyrábí tu nejhroznější střelnou zbraň. Taková zbraň se nehodí ani na to nejukrutnější zvíře, natož pak na člověka. Provazník plete štranek, aby někdy na něm sám pověšen byl. A ještě víte, když já jsem tak probírala tu korespondenci, tu polní poštu, tak skutečně to srdce bolelo. Tam snad nebyla ani jedna rodina, která by někoho neoplakávala. To je opravdu strašné. No. Vidíte, a za 20 roků došlo k válce nové. Lidstvo se neponaučilo.